Nazdar paření, vítejte v kanále Eurose. Další video z Empyreonu a ukázka mojí nový lodi, nebo staronový lodi, temnoty 054, kterou jsem upravil, předělal tak, abych s ní mohl cestovat a bojovat, aby se mi v ní líbilo. Vyměnil jsem ji za Akinu, kterou nechávám na planetě a bude k dispozici příchozím. A to všechno vám teď tedy ukážu. A s temnotou jsem se vydal jenom na nadplanetu a doletím si tedy ke stanici, kde chci dokoupit kyslík, který jsem zapomněl doletě načerpat. Takže načerpám kyslík a pak se vrátím zpátky a na základnu, kde vám ukážu, kde je zaparkována Akina, z který jsem tedy vymontoval veškerou výzbroj, kromě několika děl obyčejných, je v ní dostatek paliva a bude k dispozici nově příchozím na server. Kdo přijde ten dřív mele, bude si ji moc vzít a odcestovat s ní do jiného systému třeba, nebo se přepravovat po planetách, tak aby mohl získat materiál na výrobu svojí lodi nebo úpravu Akiny, tak aby byla bojeschopná. Tak a tady už se blížím k té stanici. Tak až přiletím ke stanici, tak dočerpám ten kyslík a pak vám teda představím temnotu zevnitř, jakých došla změn, takže brzda. Nejdřív provedu to dočerpání. Koukám, že mi tady chybí nějaký, je tam nějaký dělo. To ani nevím, že jsem tam teda montoval. Ale dobře. A nebudu kupovat moc munice, protože munici si potom vyrobím, až někam poletím. S cestou si vyrobím i munici. Jinak jsem si upgradeoval ten pohon na hyperskoky pomocí tokenu, který jsem získal za průzkum. A mám teď teda, můžu skočit, když budu chtít, jaké nejsi 100 nebo dokonce 150 světelných let. Se podíváme, kam bych mohl rozkočit. Tady vidíme, kde jsem všude byl. Samozřejmě jsem byl i na jiných místech, ale tohle je 33. Musíme něco někde dál. Tak. Schválně. Kam až bychom mohli doskočit. Zkusíme tady, kolik to je. 114. Pořád v pohodě. Taky 114. Co jsem? 114. To je divný, že bylo všechno 114. Ne, to je vlastně 178. A pořád mi to píše, že to můžu doskočit. Tak zkusíme sem. 213, tak pořád. Tak ono to bude 300 a ne 150, jak jsem si myslel. 216 bych mohl skočit. 323, a to je nesmysl. To se mi nezdá. No, to pak budu proskoumat. Každopádně bych měl mít možnost skočit dál. Ono, kdybych se podíval přímo v té stanici do té konzole, tak tam mi to napsalo, kolik by měl být tam upgradovaný motor do skok, ale já jsem sem přiletěl kvůli tomu, abych vám ukázal
nebo abych si dočerpal atribut, tak chci ukázat tu poopravenou temnotu zevnitř. To, co vidíte na levém křídle v podvěsu, je želva vznášedlo, která má taky upgradeovaný radar, skener, což má teda i temnota. Teď skenuje asi na 100 kilometrů, tuším. Takže já se podívám zpátky do kabiny, vystoupím z velitelského křesla a vypnu si jetpack. Takže tohle je nová kabina, upravená. To se díváme do zádu, že tady se dívá dopředu. Takže kabina upravená. Je tu teda jenom jedna řada skla, nejsou to už ty dvojitý skla. A jsou tu dva kokpity, tohle je jeden kokpit a tohle je druhý kokpit. Tady to je jenom dekorace, jako vypadá to stejně jako ten kokpit vejdle, ale je to jenom dekorace. Tady mám nějaký rozvíjí světlo na skafandru. Tady mám nějaký zaměstnance. A tady ta komandýrka, tak to tu běhá, jak se jí zrovna hodí, to je posouvá. Teleport, ten tu byl. A pojedeme dolů. Takže tohle není až velká změna, ale byly tu dvě řady skel. Tady byla ještě jedna řada skel, který jsem teda zboural a kokpit jsem trochu upravil. Je to teda horní kokpit a potom má letiště i kokpit spodní. Tady je teda marotka, která byla v té už jednou upravené temnotě, byla marotka, byla trochu jiná. A bylo to trochu jiný, ale protože pak došlo k tomu vypnutí serveru, tak jsem to musel předělat. Záchody, koupelna a zdravotnické zařízení. Tady možná se zhasnu ten, aby to neosilňovalo. Takže marotka. A tady upgradeovaný motor. Je tu trochu radiace. Kryokomory a taky malý posezení pro doktory a pro pacoše. Tady nahoře mám konstruktory a pohled dolů do hangáru. Tak teď, když si jdeme dolů do hangáru, tak v hangáru potom výstup ven. Tam teď samozřejmě nepůjdeme. A tady buď teda velký hangárový vrata pro lodě, které sem budou vlítávat, a tady můžu obejít a podívat se na to i zvenku. Kdyby někdo přistál třeba s malou stíhačku jenom tady na tom prostoru, tak může přijít klidně tady. Ano, kdyby byl nějaký problém. Tak to samé je i na druhé straně, ty samé vrata. Tady stojí zaparkovaná malá temnota. A půjdeme se podívat do zázemí pro posádku. Já nejsem si úplně jistý, myslím, nechám i ty barevné provedení tak, jak tu jsou. Tady jsem to vlastně všechno prdnul takovouhle modrou. Ale ještě tady to bude ještě upravovat. Není to definitivní podoba toho, jak to tady bude vypadat. Takže budou to určitě ještě nějaký světla. A tady je potom technická místnost, motory. Tak, takže tohle není úplně definitivní, tahle strana. Na druhé straně taky možná ještě budou nějaké úpravy. Je tu tedy zázemí se pro posádku. Nemají tady záchody a sprchu, to jim tady musím postavit. Teď mi to došlo, že tu vlastně nejsou. Takže tady mají posezení a tady jsou ložnice. Spodní část a ložnice, horní část. Tak a tady dozadu jim asi prdnu. Tady bych jim mohl prdnout sprchu a záchod, ale jsou to jsou postely. Tady budou asi sprcha a záchod. Tak, moderní toaletu zinstalovat nebudu. Takže
není na to jít na záchod a nazbírat trochu radiace, jen tak narychlo, ještě to možná nějak upravím, určitě to tady bude ještě upravovat. Někam ještě chci vymyslet skleník na květiny. Tak to je tady ta zadní část a my se přesuneme do přední části, kde je kapitánská kajuta a další místnosti pro posádku. Tady jsou technické místnosti. Výstup ven. A tady jsme tedy v předním kokpitu. A nejdřív vám ukážu tady místnost pro posádku. Posádka tu má sprchu, záchod. A tady má teda spací část. Není to nějak oddělen. A tady stoly a kuchyňskou linku. Nevím, jestli by se sem vešli. Vešli by se sem. Mohl bych to ještě oddělit, ale potom by byl problém možná s dostupností, mohl bych to udělal, ale nebudu to asi dělat vůbec. Nechám mi takhle odevřet, mohl by tady být zeď, ale asi to dělat nebudu. Vyjdeme tudy. A tady jsme v předním kokpitu. A ten slouží k těžbě. A vyloženě na boji není vhodný, ale nemá ty haluzie, tak jako měla Akina. Zase je tu teleport a dva kokpity. Kokpit kapitána a kokpit spolucestujícího, který může převzít řízení. Takže dva kokpity a teď tedy kapitánská kajuta. Kapitánská kajuta je podobně jako kajuta posádky. Jsou tu koupelna, záchod, kuchyňský kout, nejsou tu zatím světla. Sezení, pokud tam potřebuje pro sebe a maximálně pro nějaký hosty, takže nepotřebuje toho moc. A ložnice, skříňka a pracovní stůl. Takže to je kabina kapitána. Takže to je modernizovaná temnota. Tak a ještě my jsme se mohli podívat tedy pomocí teleportu na tu základnu a podívat se, kolik nám teda tam píšou, že doskočí. Jo, jenže musím, to je divný. 104 metrů. Takže se nemůžu teleportovat. To jsou free kolonisti, no free kolonisti nejsou tam kamarádi. Musel bych někam Polarisům a tam teda fakt. Takže bych tam musel vyskočit tady pěšky, což se mi teda nechce. Takže já se vrátím na planetu. A ten doskok tedy vyřeším někdy příště. A nebo jestli máte trpělivost, tak si ještě počkejte, nebo si přeskočte ke konci videa, teda ukážu, mě to totiž zajímá, kolik mě to nám ve skutečnosti psalo. Nejsem si teď jistý. Já jsem byl na tom, že nějakých 100 nebo 150 světelných let, ale tady mi to ukazovalo, nebylo tam pořád, že jsem mimo rozkok, což mě překvapilo. Ještě se na to podívám znovu. Je 323. Takže ani nejsou žádný systémy tady. 323. A když ho loknu, je to tady 225, ale pořád mi to nepíše, že bych to nedoskočil. Což mě trochu překvapuje. Tak se podíváme. Bubak. Potřebujeme Polarisy, ne teleport station, ale Polaris trading station. Tak a to je tamhle.
Takže pohled zvenku znovu. Nějakým způsobem ještě upravím něco, ale teď si nejsem úplně jistý, jestli se mi něco upravovat chce. Jo, tak tady je teda hnusně zrovna. Ono bylo hnusně už když jsem odlítal. Ale čekal jsem, že třeba ta hnusná radioaktivní bouře skončí, bohužel neskončila. Za letu se už takhle rozlížet po kabině. A je tam strašný hluk. Takže přejdu do tohle pohledu. Že mi napadlo, že jsem si neuložil šablonu lodi. To taky musím udělat. Kdyby náhodou došlo k nějakému poškození. Aby mi to nestavilo loď tak, jak jsem měl předtím, protože bych tam měl ty kostičky uprostřed toho kokpitu a to by se mi moc nelíbilo. Samozřejmě nemůžu přistát na té horní plošině, takže přistanu tady. Tak vypnu motory, ty jsou zbytečně zapnutí. A teleportuju se tím na základnu. Mohl jsem mi vzít něco na prodej, ale já mám teď zatím v inventářích docela nepořádek, protože jsem předával věci z Akiny a nějaké věci, co jsem měl u sebe. Takže tady je džin. Teď se podíváme do džina a uvidíme, co nám to tam píše. Takže nejdřív se podíváme na Explorers Guild, se podíváme. A tady se podíváme, jaký jsou odměny. A odměna, ten warp drive, kapitán vezl upgrade kit, 150 světelných let by měl být možnost zaskočit. Teleporter, ale ze základny 300 světelných let. A já už jsem tady rank 40 víc než 2. Já se s vámi podívám, tady je to, takže se ne, jsem rank 42. A tudíž jsem získal všechny tyhle ty odměny, přičemž ten tady, co to je, autominer, ten epic drill na 7. levelu, ten je dobrý a ten jsem bohužel ztratil, takže ten už nemám a myslím si, že mi ho ani už nedají, že není možnost dostat ho dvakrát, takže když o něco přijdete, tak to prostě ztratíte. Jinak ty tikety, nebo ty zařízení k upgradeu se používají tak, že normálně, když dostanete ten token na to, nebo token teda, ten to zařízení k tomu upgradeu a dostanete ten upgrade kit, a tak stačí ho mít u sebe a potom, já se přinesu zpátky, tady hlučí ty AX, to je teďka Akina, když chcete použít, tak normálně použijte multitool, na kterém si navolíte na tom kolečku, tady vemu multitool, pravým tlačítkem upgrade,
A potom musím u sebe mít ten upgrade kit, kliknu na konkrétní věc a ono se mi to upgradeuje. Takže takhle jsem vlastně upgradeoval ty motory. Tak a já teď odstartuju, takže 150, ale ukázalo mi to víc, no uvidím, někdy to musím vyzkoušet, ne teď, protože jsem slíbil Pifovi, že zůstanu na základně do té doby, než postaví Atlantis. A takže možná nemusel zapínat ty štíty. On tady, jelikož nejsme s někým nepřátelé, tak tady není nikdo, kdo by na mě útočil, že je to zbytečný a ten kyslík taky teďka nemusím spotřebovávat, když jsme na planetě, která má kyslík. No to tam napíše hlášku, že tam není kyslík, ale to je mi tak nějak jedno. Takže já se vracím zpátky na základnu. Kdo se ještě dívá, tak se můžete podívat na rozestavěnou Atlantis a vlastně jsem vám chtěl ukázat Akinu, jak jsem nechal. Není už to teda Akina, je tam teda teďka ten pracovní název AX, není tam ani, ne, nejsou tam žádné znaky na lodi, to uvidíte. Je prostě odstavená a podle toho vypadá. Sebral jsem i nějaký okna, protože jsem potřeboval okna do temnoty na tu přední část a neměl jsem Satium, abych si je vyrobil, tak jsem sebral z Akiny a místo oken jsem tam dal normálně kostičky nenabarven. Takže pokud by někdo potom takhle si bude muset, pokud to tak bude chtít mít, jak to bylo, bude si muset okna vyrobit. Na Akině tedy, co se týče zařízení, tak tam je všechno. Jsou tam konstruktory, jsou tam bedny, jsou tam je tam základní ta medic station, ale nejsou tam zbraně, jak jsem říkal, žádné zbraně ani drily, takže s Akinou se nedá těžit. Udělal jsem to proto, že pokud by někdo přišel a vzal si Akinu tak, jak byla v tom stavu, tak by měl loď, který by vlastně mohl lítat neomezeně po celém vesmíru a těžit si a vlastně by ho nehnalo nic k tomu, aby se snažil si něco vyrobit. Byl by to takový malý podvůdek. Takže jsem jí očesal. Tak a to jsem s vámi přepnul, abyste viděli z pohledu. Tak tohle je, nebo bude Atlantis, je tedy ve výrobě. To šedivý, to vzadu, to pole, olezlý rzí, tak to je Akina, kterou jsem schválně takhle zaparkoval a trochu jsem jí ohnusil, aby vypadala jako poškozená nebo opuštěná. Ona není poškozená a myslím, že je v pohodě utěsněná, že tam žádné díry nevznikly, takže pokud ji někdo bude používat, tak klidně může bez problémů. Tak já vypnu motory. A vystoupíme. Takže tady je Akina. Říkám, je opuštěná, podle toho vypadá. Vevnitř už tedy nejsou žádné věci. Tady jsem sebral řadu oken, takže tam chybí okna. Tady koukám, že teda mezera je tu díra. Říkali jsme si, díry nejsou. Takže Akina prostě zůstává na planetě a obě zůstává na planetě a není už zařízená tak, jak byla. Ale je pořád funkční, je v ní i nějaký palivo, takže se s ním může, kdo bude chtít, dopravit na nějakou další planetu a začít tam třeba těžit, protože tady už toho třeba moc nezbylo. Dokud je tu v jádro, což tedy je, tak se Akina nedá zabavit,
Ale jádro se dá rozbít a v bedně, jedný z beden, který fakt jsou, tak je nový jádro. Takže si ho snaží vzít a vložit ho sem, anebo si jádro vylobit a vložit ho místo jádra, který tady je. Kdybych jádro vyndal, tak by Akena za nějakou dobu zmizela jako odpad a na serveru je nastaveno, že odpad po nějaký určité době mizí. No, takže tady prázdná diskotéka, nahoře jsou prázdné místnosti a vepředu je tedy prázdný kokpit. Je tu tohle ta paní a ona mi nešla sebrat, zkusím, jestli už mi půjde sebrat. Už jde, tak už tady není ani ta paní. No, takže je to tu prázdný, ale je to funkční. Když se podívám dovnitř do Akiny, je teda vypnutá, má 7% paliva. A předtím, než odsaď odletím, tak to asi ještě doplním. Ono to 7% není málo, protože ono má obrovský nádrže. Takže v pohodě si myslím, že bych to ještě nějak pojmenoval, ať mu nebudu dobrá palivo. Ale já jsem ještě nějaký palivo hodím, ale asi 7% vystačí v pohodě na nějaký delší let. A potom tady je naplněná, přeplněná lehce nádrž na pentaxid, takže může člověk s ní skákat od planety k planetě ze systému do systému. Ale s rozumem, protože samozřejmě to není nekonečná nádrž a po několika skocích se vyčerpá, takže skočit spíš někam na nějakou planetu, kde člověk může přistát a Akenu vzít jako svoji první základnu a začít těžit a budovat. No, takže to, až opustíme planetu, zůstane tady. Jestli bude někdo chtít, tak si ji může vzít. Nemusí pojmenovat Akina, může si ji pojmenovat samozřejmě podle sebe a může si ji i libovolně upravit. Nebo předělat. Třeba jenom až si do ní dá jádro, sebrat věci a předělat ji úplně, ale úplně kompletně, udělat si úplně svoji loď. Tak a tady ještě jednou pohled na rozestavěný Atlantis. To bude obrovská, nebo to už teď je obrovská loď. A jsem zvědavý, teda šipy vstříkne, až jí dá nějaký marcovní nátěr. A já tedy do... Ale vidíte želvu. Já tedy do temnoty ještě budu dávat asi nějaký možná motory. Tady koukám, že mám nenabarvenou plašku. Takže do temnoty budu dávat ještě nějaký motory asi, ale to uvidím až podle toho, jak se mi bude hýbat. Ale možná by si nějaký větší motory třeba aspoň dozadu zasloužila, protože když potom člověk se přiblíží k nějaké planetě, která má tu zvýšenou přitažlivost, tak to může být nebezpečný. A tady želva. Já ani nevím, jestli jsem želvu ukazoval v nějakém videu. Želva je tedy vznášedlo, který se používá k průzkumu planet po zemi a k boji. Vznášedlo může mít i... Vznášedlo může mít i medikit, takže lékárnu. Takže tady i má, si myslím, tady je Cooling Chamber, můžete se v něm oživovat. Je tu Medic Station, takže se tu můžete léčit. A má tady tedy samozřejmě Armor Locker. No a jinak takový trochu, tady trochu takový zmatek, nepořádek. Ale svůj účel to prostě plní. No, takže to je želva. Zase želva je, nebo není úplně dodělaná, jak bych ji chtěl teď. Prováděl jsem na ní zase úpravy v té předešlé hře na serveru, který se nám bohužel jsem ho teda popletl a vypnul, takže jsem ji trochu upravil. Ale v podstatě ten základ je takovýhle. A nevím, jak moc vynášedlo budu používat. Trochu, přestože už to hrajou dlouho, nedokážu pořád se vznášedlem vyskočit, tak vznášedlo se totiž dokuje tamhle nahoru. Mám magnet, pomocí kterého se dokuje vlastně na loď a už mám se hlát.
A někdy se mi nedaří vyzkoušet i takhle malá vejška. A to je docela problém. No, tak to je všechno, ať to video není super dlouhý. Viděli jste tedy novou temnotu. Viděli jste Akinu, která je tedy opuštěná. A A blíží se tedy okamžik, kdy snad konečně už Piv dostaví a bude moc odletět s Atlantisem, a v tu chvíli zrušíme heslo na serveru a server bude volně přístupný pro ty, kdo budou chtít si zahrát. A na téhle planetě teda budou být k dispozici, přijde jako první, bude mít k dispozici Akinu. A necháme tu i průzkumníka, zůstane tu základna a možná sem hodím ještě nějakou jednu nebo dvě vosy, který bych vyrobil přes továrnu, nebo nějaký prostě dopravní prostředky. Ale to uvidím, to se může ještě změnit. Začíná pršet, tak se s vámi loučím. Mějte se krásně.